Paní Bílková přichází v domluvené době na úřad práce, kde ji očekává poradce pan Sýkora. Paní Bílková odpovídá na dotazy týkající se jejího zaměstnání. Dobrý den, pane Sýkoro. Dobrý den, paní Bílková, prosím, posaďte se. Děkuji vám. Tady jsou doklady a občanský průkaz. Prosím. Děkuji. Takže vy jste z České republiky, paní Bílková, a ukončila jste hotelovou školu. Ano, školu jsem ukončila před 7 lety. 3 roky jsem bydlela s manželem a naší dcerou v Německu. Moje dcera chodí od září do mateřské školky a já bych ráda šla znovu do práce. Dobře. Rád bych vám položil několik důležitých otázek, abych mohl připravit vaši žádost o zaměstnání. Chtěla byste pracovat ve svém oboru, anebo si dovedete představit svoji budoucí práci i v jiném oboru? Bylo by skvělé, kdybych mohla pracovat v hotelu nebo v restauraci. Eventuálně bych mohla pracovat jako prodavačka v obchodě nebo jako pokladní. Dobře, to je výborné. Upřednostňujete asi částečný úvazek? Ano, samozřejmě. Mohu pracovat od pondělí do pátku, od 8 do 1. V té době je moje dcera v mateřské školce. A co o víkendech? Můžete pracovat i o víkendech? To nebude problém. Můj manžel je o víkendech doma. Dobře, to je velmi dobré. Ale když bude vaše dcera nemocná, kdo o ní bude pečovat? Ach, to nebude problém. Moje tchyně bydlí nedaleko od nás. Může se o naši dceru postarat. Skvěle. A máte řidičský průkaz, paní Bílková? Ano, mám mezinárodní řidičský průkaz. Dobře. Vaše němčina je velmi dobrá, paní Bílková. Umíte ještě jiný jazyk? Ano, samozřejmě. Mluvím plynule anglicky. Měla jsem angličtinu 4 roky ve škole. Pracovala jste ve svém oboru? Ano, 4 roky. Výborně. Takže vše jsem si zaznamenal. Když budu mít pro vás nějaké zajímavé zaměstnání, budu vás okamžitě kontaktovat. Chcete se mě ještě na něco zeptat, paní Bílková? Ne, nechci. Pro dnešek je to tedy vše. Přeji vám příjemný den. Naschledanou, paní Bílková. Moc děkuji. Naschledanou.